Přátelé, tento díl je sponzorovaný. Pokud jste se podle názvu 50 odstínů šedi těšili, že to bude o sexu a sponzorem bude nějaký erotický shop, tak bohužel. Schovejte kapesníky, nic z toho nebude. Kapříky poslalo G2A, o kterých se dnes budeme bavit. Což zní samozřejmě super podivně, tak vám to vysvětlím po znělce. Základem tohoto speciálu je článek, který jsem napsal do Score. Jmenuje se úplně stejně 50 odstínů šedé. Je to dobrý název. Článek pojednává o tom, jak moc je šedý či dokonce černý prodej herních klíčů u tzv. Resellerů, online tržišť, kde si můžete koupit kód na hru. Na to jsem se ve článku soustředil. Sám nějaké biznisové obchodní pozadí herního průmyslu moc neřeším. Mnohem raději hraju hry samotné. Jak jsem se k tomuhle tématu dostal, nakonec najdete i v časáku. Zahrnuje třeba naše kafrání o hrách s Tomášem z Velebilem, se kterým jsme nakonec ve Score dlouhá léta úspěšně spolupracovali. Výsledky našich pošukaných nápadů nakonec po YouTube kolují dodnes. Bony nějaký? Nějaký bony? Já tady nejsem kvůli bonu. Zjistili jsme, že v G2A, což je asi největší stránka na prodej dnes už nejen herních klíčů, dělá Macej Kuc, se kterým se znám osobně dlouhá léta. Macej byl šéfredaktorem v největším polském herním magazínu CD Action a mnohokrát jsme se potkali. Na E3, na presstripech, mnohokrát jsme si psali a vyměňovali jsme si tipy na plné hry, které bychom mohli koupit k našemu časáku. On k CD Actionu, já ke Score. Mnohokrát jsem měl lepší já, ale Macej měl prachy na Ubisoft, hold Polsko je v gamingu ještě o fous dál. Ale to je nakonec jedno. Podstatné je, že je to kamarád dlouholetý, až kdybych třeba potřeboval informace o polském trhu, píšu jako prvnímu jemu. Z debat vyplynulo, že G2A má na českém trhu opravdu, ale opravdu špatnou pověst. Webu, kde se dají koupit herní klíče, a není to Steam nebo Epic Store, kde se nakonec klíče koupit nedají, je poměrně dost, ale G2A je největší, tak dostalo největší sodovku. G2A. Všichni chcete klíče, tak jo. Nejhlasitějším kritikem byli určitě kluci z Indiana, s nimiž se pochopitelně znám dlouhá léta. G2A věnovali několik videí, kde na nich nenechali nic suchou a ještě ty nitě rozstříhali a zapálili. Předem říkám, že k Filipovi a jeho týmu chovám hlubokou úctu, především co se týče jejich vývoje her. Kdo na vlastní oči jako já neviděl, jak na svoje vlastní náklady odletěl na E3, aby tam zahraničním novinářům u stolečku ukazoval Black Hole, přitom ty novináře samozřejmě na E3 se zajímá především Call of Duty, ten netuší, kolik toho musel obětovat. Klobouk dolů. Co je podstatné pro tuto chvíli? Když Filip Kraucher řekne, že mu na G2A utíkají peníze, tak to neberu jako názor nějakého internetového kverulanta, ale jako indie vývojáře, který přesně ví, o čem mluví. Ale největším spouštěčem, proč jsem se do tématu nakonec vrhnul, byl tweet jiného indie vývojáře. Raději si moji hru ukradněte, než abyste si ji někde koupili. No a tak mě začalo zajímat, jak moc zlý to musí být, když něco takového řeknete. A tak jsem poslal oficiální otázky do G2A, challengeoval jsem je s pirátstvím a podobně, doptával se na detaily, oslovil jsem mnoho vývojářů, jak se oni na problematiku dívají. Vlastně jsem se choval skoro jako novinář a to se mi častokrát neděje. No a tohle z toho vyšlo. Zabralo to nakonec 6 stránek, holt jsem grafoman, tak já se vám to pokusím teďka shrnout. Můj první dotaz byl, odkud se berou. Odkud se berou hry, které se takto mimo krabice nebo oficiální cestu na webu prodávají. Tedy jak se, pracujeme teď s fyzikální jednotkou Steam klíč, který je asi nejrozšířenější, jak se Steam klíč dostane na svět. Všichni ze zúčastněných respondentů, ať už to byla Amanita, Bohemia Interactive, Cinemax nebo Warhorse, seřadil jsem je teď podle abecedy, ať se nehádají, se shodli jasně. Steam klíč může vygenerovat jenom vývojář nebo vydavatel, nikdo jiný. Čili klíč, který je na G2A nebo jiných platformách, měl na začátku v ruce vývojář nebo vydavatel. Pracujeme s termínem vývojář, ať to nemusím opakovat dokola, prostě firma, která za hrou stojí. Nikdo jiný kód nevydá. Čili jsem otázku musel posunout. Jak je možné, že se proti jejich vůli objeví někde jinde? Naprosto nejčastější variantou je, že to prodává firma, která nakupuje klíče v ohromném množství. Díky tomu se dostane na výrazně nižší cenu a díky tomu pak může nabízet výrazně levněji, než je cena maloobchodní. Ale tomuto překupníkovi jej prodá vývojář nebo vydavatel. Má z nich mnohem menší prachy, jako za kus, no ale zase dostane peníze hned. Tohle je věc, kterou já sám znám velmi dobře. Sám jsem to dělal mnohokrát.
Asi 18 let, možná 20, nevím, nakupuju plné hry pro Score. Utratil jsem za ně možná desítky milionů. To nebyly moje prachy, to nebyly ani Jardovy prachy, to byly prachy vydavatelství. Pro Score nakupuji z tržního pohledu za směšné ceny. A stejně je spousta firm, které do toho jdou. Vědí, že je na nás spolehnutí, že máme zabezpečený systém. Kdyby s námi byly problémy, tak mi nikdo nic neprodá. A firmy jsou schopné za rozumný zlomek tržní ceny prodat tisíce kódů. A když už jsme u toho, tak že v poslední době nemáme takové pecky, je spíš tím, že nemáme takový budget. Score už holt neprodává 50 000, ale 5. Což je furt super. Ale nechtěl jsem si postěžovat. Chtěl jsem říct, že vývojáři, v mém případě třeba více vydavatele, tyhle díly dělají. Nedostanou sice full price, ale dostanou stále spoustu peněz okamžitě a prodej na dalších platformách, jako je třeba Steam, to příliš neovlivní. Tohle je ta nejčastější cesta. Cesta, která ale začíná u vývojáře / vydavatele. Z ankety a následných zjištění vyvstaly ale dvě další možnosti. Únik klíčů přes novináře nebo přes influencery. Musím říct, že s těmi novináři mě to samotného hrozně zajímalo. Jako dostat hru na recenzi a pak ji prodat, to je podle mě solidní humus. Jak nám sdělil Macej? Přednedávnem jsme byli kontaktováni 2 velkými PR agenturami, které chtěli zjistit, kolik klíčů, které posílají novinářům na recenzi, nakonec končí na G2A. Zkontrolovali jsme tisíce a objevili jsme jeden jediný. Novináři teda OK. Influenceri jsou mnohem větší problém. A pozor, ne influenceri samotní, ale paradoxně lidé, kteří se za influencery vydávají. Lukáš Kunce z Amanity šel do detailů. Zejména při vydání nové hry nám chodí desítky falešných žádostí, obvykle je však snadné je odhalit. Odkazují se na nesouvisející stránky či YouTube kanály, píší z pochybných e-mailových adres a poměrně agresivně se dožadují zaslání více než jednoho klíče. Mimochodem, Amanita vydává v těchto dnech novou hru Kriegs. Sám jsem ji zkoušel, je super a pokud je chcete podpořit, kupte si ji přímo u nich. To je nakonec moje jasné doporučení. Ale zůstaňme ještě u složité situace menších firem. Lukáš Macura ze Cinemaxu dodal. Pokud na média požádáte plošný nálet, to znamená poskytnete velké množství review klíčů, tak si můžete být jistí, že část z nich se dostane do digitálních bazarů typu G2A. Pravidelně nám chodí e-maily, které žádají o 3 až 10 klíčů. Čili stejná situace. Oslovují je podvodníčci, kteří nabízejí zviditelnění jejich her za 3 až 10 klíčů. Tohle musí být pro malé vývojáře naprosté peklo. Zoufale potřebují, aby se o jejich hrách psalo. Zoufale potřebují, aby byly jejich hry streamovány. A do toho mají zoufale malý marketingový budget. A toho právě zneužívají šizuňkové, kteří pak mohou ty kódy prodat ano i na G2A. Podstatné je, G2A a podobné weby jsou tržiště. Podobně jako Aukro, podobně jako eBay. Tam i tam můžete narazit na podvodníky. Tam i tam můžete narazit na kradené zboží. Tam i tam najdete předměty, které měly směřovat někam jinam. Samotná tržiště se snaží proti tomu bojovat. Ale stejně tak tam prodávají samotní lidé nebo firmy, které prostě levně nakoupí v ohromném množství, tím se dostanou na nižší cenu a pak můžou s výdělkem prodávat jednotlivé kusy. Což je nakonec základ klasického biznesu. Ale zaměřme se ještě na kódy, které jsou i za mě problematické. A to jsou bundly, tedy balíky her prodávaných se slevou. Třeba v případě Humble Bundle jde dokonce část výdělku na charitu. A tady naprosto chápu, že vývojář, který v dobré víře pošle svoje hry do nějakého dobročinného bundlu, skřípe zubama, když se to za tuto zlomkovou cenu objeví někde na tržišti. Někdo to může udělat. Koupí si bundle, část her si nechá, zbytek prodá. Sám osobně si myslím, že to je jako nic moc chování. Velký ekl, pokud jde o charitu, ale jako úplně ilegální to taky není. Když Steam kód někde dostanete nebo vyhrajete, tak už mi to přijde OK. A když třeba ke kartě za 15 000 dostanete kód na hru, která vás nezajímá a za 5 kilo ji prodáte, tak mi to přijde úplně OK. Nicméně tyhle ty kusovky tvoří na tržištích naprosté minimum. Naopak valná většina je od firem, které to nakupují ve velkém. A nakupují u vývojářů a vydavatelů, nikdo jiný ten Steam kód nevygeneruje. Naprosto netvrdím, že se zde nemůže objevit ilegálně pořízený kód, je to tržiště. Ale když to někdo bude dělat víckrát, tak příště prostě prodávat nebude. Ba dokonce na G2A může prodávat vývojář samotný. Marže je jenom 10%, což je velký rozdíl třeba oproti až 30% Steamu. A další procenta vývojář dostane, pokud někdo úplně jiný prodává jeho hru.
V programu G2A Direct je v tuto chvíli přes 200 vývojářů nebo vydavatelů. To jsou firmy, které vědomě a dobrovolně s G2A spolupracují jako s kanálem na prodej jejich her. Spolupracují zde firmy jako Wargaming, Hi-Rez, Superhot, Playway, HeroCraft, Bitbox, Black Eye Games nebo Topware Interactive. Ne úplně místo, o kterém byste řekli, radši si to upiráťte, než to kupovat od nich. Jeho poslední bod obžaloby se naopak lidsky dost chápal. Když uživatel zadá do vyhledávače naši hru, vyjde mu nejdříve odkaz na G2A, pak až na nás. Ano, já když dám vyhledávat Samsung 20 Alza, vyjedou mi odkazy na další weby, i když jsem tam tu Alzu specifikoval. Takhle prostě vyhledávače fungují a tady platí, že silnější pes je víc vidět. On nemusí být silnější, ale prostě teďka do té kampaně narval víc peněz. Ale abychom se netvářili, že problémy neexistují. G2A pod palbou kritiky Mikea Rouse, ke které se přidali třeba holandští Vlembír, vyhlásilo za mě hodně divokou akci. A to dokaže se nelegálně získané kopie prodávaly u nás a my ti vyplatíme 10násobek. Jako tenkrát Viktor Kožený. Přestože průběh nebyl úplně jednoduchý, potvrzení, že skutečně se na G2A prodávaly ilegální kopie, získané tehdy z nedostatečně chráněného webu vývojáře, získali Wobble Software, autoři českého Factoria. Ze 321 na webu vývojáře ukradených kódů se 198 později objevilo na G2A. Vynásobte to 20, to jsou peníze, které tratili na každé hře, pak 10, což je slíbený koeficient G2A, a máte částku $39 600, které skutečně přišly na účet vývojáře. Jenom dodám, že tyto problémy byly v roce 2016. Žádný jiný vývojář podobné věci nezjistil, ale sám netuším, kolik jich to zkoušelo. Za mě vidina 10násobku je teda hodně lákavá. Bohužel pro potřeby článku se ani autoři Factoria, který jsem psal maily, ani Fiola, i když jsme se s ním nakonec tady povídali na chodbě, oficiálně nevyjádřili. Opět více najdete v posledním skóre. A proč jsme nakonec udělali video? Původně jsem vůbec video dělat nechtěl. Pro Blade Night Show si myslím, že to není zas tak zásadní téma, mnohem více se to hodí právě do herního časopisu. Nicméně, to, co jsem napsal, nebo co jsem se vám zde snažil převyprávět, tak zatím si stojím. Peníze jsme si vzali na natočení videa, produkci, střih a veškeré ty serepetičky kolem, protože jinak bychom to video nedělali. Pro nás to zase tak jako sexy téma není, navíc to má solidní flame potenciál a potom, co nás minule někdo nahlásil za hate speech, musíme být opatrní. A třeba nás bude ještě na další videa, i když třetí sérii jsme už uzavřeli. Co jsme slíbili, to jsme snad dovalili. Předem říkám, že žádný oslovený vývojář, kdo ví jakou radost z existence G2A a podobných webů neprojevoval. Jen jeden z nich s nimi víceméně spolupracuje. Je naprosto jasné, že mnohem raději mají všechny kódy pod svou kontrolou. Ale mnoho firem s nimi spolupracuje, protože je to další kanál, který se jim vyplatí. Čili za nás a do třetice. Pokud chcete podpořit svého vývojáře, kupujte si hru přímo u něj. I když vás jeho web odvede třeba na Steam nebo na Epic Games a i když Steam si lezdy bere až 30%, pravděpodobně z toho bude mít dobré podmínky díky takzvaným affiliate programům, protože tam vlastně toho zákazníka dotáhl on. Pokud vás láká cenovka u hry na G2A, nemusíte se cítit provinile, že napomáháte nějakému strašlivému zločinu. Jenom si uvědomte, že je to tržiště a tak když už kupujete, kupujte u prověřených obchodníků. Pokud má někdo tisíce spokojených transakcí, sotva rozprodává Humble Bundle nebo získává klíče jako falešný influencer. To je takový má přístup k ohromnému množství kódů, které nezíská jinde než u vývojáře nebo vydavatele. G2A sami přiznávají, že historicky udělali chyby, že jejich bezpečnostní systémy nebyly na takové úrovni ochrany a že ani komunikovat nezvládli tak jako nyní. A to je konec, přátelé. V článku najdete i rozdíl mezi pirátskou hrou a šedým prodejem, dotazníkem pro vývojáře, rozhovor s Macejem, ale to bych tady byl další hodinu a tolik kapříků zase neposlali. Jo, počkejte si na bonus.
No a protože jste zvyklí na takový malý bonusovky od nás, tak teďka 2 nejdražší hry, které jsem kdy koupil z těch stovek pro skóre. Byl to Morrowind a Baldur's Gate Saga. A protože Baldur's Gate Saga jsou v podstatě 2 hry plus datadisky, tak Morrowind vychází jako úplně nejdražší hra. Kdybych měl osobně říct svoji srdcovku, ze který jsem měl fakt strašnou radost, tak to byl Deus Ex Human Revolution, protože se mi to povedlo koupit asi rok potom, co ta hra vyšla. Vůbec nechápu, jak se mi to tenkrát jako podařilo. Naprosto skvělý díl. A nejenom proto, že to je takhle jako nová hra, ale protože je to skvělá hra. Já ji naprosto miluju. A poslední dobrá historka je samozřejmě z Mafii. Mafii jsme nakonec podepsali my ve skóre, i když jakmile se v tom časopisu, který se jmenuje Od L, já ho pochopitelně nemůžu jmenovat, tak když se to dozvěděli, tak dělali všechno pro to, aby ten deal získali oni, ale nakonec tenkrát 2K jako dodrželo slovo, který jsme si dali a měli jsme to my a byl to jako opravdu ohromný sukces. A samozřejmě, teď ta největší záhada, ten časopis Od L se jmenuje Luscone.